Teďka ti pomůže Dandik. Drž hubu, ty vole, buď proplesnu kundu. To nejde hrát, vole, s tou brokovnicou. Co ti zabili? Ne, nemůžu se s ní ani hovno trefit, vole. Aj, jde víc, kurva! No. Ne, říkám tebe, jo. Easy, hoši! Woo! Oooo, jsem mi všichni vyjebal. Oh, ty vole, jaká mrtka do ksichtu. Pojď blíž, ty buzno. Prej, dej mi M4 pojď na V1, vole. No. Boli jste dva, a vy jste byla, vás byla asi kolik, vole. Doma. O, pojď vybírat. No, pojď se nejrychlejc dovnitř. Pojď, pojď, já tam už mám volno. Dobře, se mi vymrdal. Yes. Běž do prdele, ty mrt. Kurva. Jaká hlava zás, vole. Double kill. Is. Zase další 3 lidi mrtví. Ojiš. Co? Jí. Neříkám tobě. Co? Tady kníhu. Jo, nahoře je přístup. A nevím, jestli tam už budou bedny. Já vycraftím nějaký. Čo vole, my máme půl inventy už. Ah, ty vole, jak narval dobrý dvě hlavy. Dobrý dvě hlavy, kámo. Jo, oni to kempí dveře. Oh. A kef no, s devítkou. Normální to tak na kcánu, vole.
další náboje, hoši. Má brokovnicu. Ten dead. Dobrý, dobrý. No, teď to můžeme dobrat. Fuj. Co? Užijte si hru, jdou vás odpovědět, aby lidi, vole. Už to sem leze. Jak to rádi, to no. Nemám tě, jak chcít pryč. Umíráme teď, vole, pepabe. Pepabe, já to nedržku. Oh, Gargi, dobře. Good, good. Vole, celý klan Ripak na nás jde, vole. Jo, souhlasím, na blízko jsem rozestřílený. Já jdu zkusit ráž, kámo. Vypadne, já jdu ráž, vole. Je jich asi pět. Ach jo. Já už tam byl. Pohodě, pohodě. Hagar Gamer, to je. Ještě tam je někdo. Jo, jich tady ještě čtyři, vole. Takže pomoc by se zaručeně hodila, vole. Že ti byl zranitý rozhodně jdou raid. Ty s brokovnicou se namodíš. Jo, už raidí. Nebyl schovat Cčka do toho dole. Ne, kurva, co to je za AIM? Pičo, on jenom vykoukne, vole, už mám hlavu. A už je to sere, vole. Aha, ale já nemám tu posrnou P, co ne, dole. Ježiš ty vole, to já jsem nějaký dětská, vole, vyjebaný rypáci, vole. Čekaj, teď jsme ještě nic zabili, vole. Šupím, vole. Spátuj ty mrtvé, bo tě urvu, vole, tu spíčku. Jsem dole. Dobré.
Úplně dole. Jsou už jenom tři. A jak se tam mám jako dostat, ne? Máš ten spacák, ne? Jenže já se tam nespám. Jo, na co už kempy, buzeranský, buzeran. No jo, pojďte na daráku spíčenej. Co si děláš, píso? Zpátky, pojď, zpátky. Ty vole, kolik jich to je, ty pičo? Nebyle! Ty vole, já zabiju Gargamela, to mě poster, vole. Zdemen. Ty čuráku vymatlané, tak mi to nevím. Spíčená děvko. To je ten buzerán, co mě zabil už dvakrát, vole. A on je kempí, vole. Dobře. Ne, Gargi! Ty vole! Good, vole, sráči. Hej, Dandy, jsi tady někde poblíž? Jo, jsem. Já ti otevřu. Pojď před dveře. A to byla tímka. Ty vole, dej klid, Pepa.